Tak s jízdomatem.cz jsme se dneska přesunuli na Malostranské náměstí, kde ve 2 hodiny odjela první jízda v rámci akce Politici nabízí spolujízdu. Řidičem byl Petr Gazdík a své 2 spolujezdce veze na trase Praha-Uherský Brod. Využíváš služby jízdomatu často? Poměrně často. Kolikrát už jsi s jízdomatem jel? 5krát. Jo, a na jaké trasy nejčastěji jezdíš? Nejčastěji právě Praha-Brno. Takže tahle jízda se ti celkem hodí. A jak ti napadlo se přihlásit k panu Gazdíkovi? Protože jsem se chtěl přihlásit na nějakou jinou jízdu a všiml jsem si té jízdy právě Praha-Brno s panem Gazdíkem, tak jsem říkal, že blbec to jenom neskusí, tak jsem to zkusil. Tak moje jako rozhodnutí bylo teda ovlivněné právě tím jet s panem Gazdíkem. Nešlo o to jako vyhledat tu cestu, vyhledat ji v podstatě zdarma, protože pan Gazdík to nabídl zdarma, ale o to jet s ním, protože ve stejnou dobu bych stejně tuto cestu jako absolvoval, akorát teda vlakem. Já, co by voják hradní stráže, jsem velmi cestování stopem využíval, protože audienční uniforma hradní stráže je velmi podobná té policejní a tam stačilo nastavit ruku a každý okamžitě stál, takže jsem byl doma stopem mnohem rychleji, než bych byl autobusem nebo vlakem. A od té doby stopaře beru a velmi rád jako s nimi, jak rozprávím, člověk získá informace o množství různých lidských osudů a o různých názorech. A také bych tím chtěl plněji využít jaksi parlamentní vozidlo, které mě bylo přiděleno. Já věřím, že jsem dobrý řidič a že to moji spolujezdci ocení a že je při razu nepoškozen.